Martin, Zajíc. Něco o něm. Takže něco o Martinovi Zajícovi. Takže o Martinovi Zajícovi. Debil je ten debilní hovado! Ale komu je všichni, že?
Plejc do pravka. A je pak stejně aktivní. Z ptáka se stává do střed a ze střeba brají. Panečku, kapělo, jak na lanovce. Následky kouření. A ženu a rád. A to je já, to je...